Ahoj, já jsem Dominika a provázím vás sportovním seriálem Událostí Brno. V něm vás motivujeme k tomu se zvednout a začít sportovat. Tentokrát se učíme plavat. Jako první ze stylů probereme ten, který se jednoznačně nabízí. Prsa. Prsa souhra. Paže nejdřív jdou do šířky, chytějí záběr a pak vlastně tím obloučkem jdou pod sebe. Pro prsový kop je nejdůležitější kotník. By se měl vytočit do téhle polohy. Paty jdou za zadek, vytočí se a obloučkem se špičkama vytočí nejma ven, vlastně do obloukem zpátky do natažení. Dá se to i nacvičit, buď s pomocníkem v leže. On nám trošku zatlačí nohama proti a pak mu pomůžem do toho kopnutí. Vlastně paty jdou za zadek, vytočí se a kopnou. A nebo samostatně v sedě na hraně bazénu. Vlastně jde patama ke zdi, vytočí špičky do strany a kopne tím obloučkem, takhle hrne hladině. A tady jsou ideální prsa v podání trénovaného plavce. Dobře si je zapamatujte. Obrázek plavce máte vrytý do paměti? Výborně. Teď se ještě mrkneme na to, proč možná nevypadáte jako on. Lidi moc předklapávají kolena. Vlastně to má být ten pohyb, že ta pata se schová za hýždě, ne že kolena jdou dopředu. Proto máte pocit, že ve vodě stojíte. Je to plocha stehen, která vás brzdí. Brzdou můžou být i ruce, namísto pohonu dopředu. Ten člověk ty ruce neskrčí a pak je táhne až třeba nikam břicho. Nebo zapomínáme na splývání. Po kopnutí chvíli letíme vodou ve stavu bez tíže a až pak zabereme rukama. Složité? Vůbec ne. Když budeme styl pilovat, bude se nám plavat lépe. Špatnými návyky si tělo vyloženě neničíme, ale trápíme se a plavání si neužíváme. No a jestli máte pocit, že jste dnes perfektně ovládli prsa, zvu vás ke sledování příštího dílu. Ten bude o náročnějším stylu, o kraulu. Jestli se vám video líbilo, tak mu dejte palec nahoru, přidejte svůj názor a hlavně sdílejte ho s přáteli. Třeba s vámi příště vyrazí plavat.